Hana Holišová v roli Edith Piaf, Katarína Ptáčková jako Marlene Dietrich. Muzikál brněnského divadla Vrabčák a anděl nabídl divákům druhý den festivalu Poláčkovo léto. Dvě velká jména světového showbiznisu. Edith Piaf si svět podmanila svým zpěvem, dojemným životním příběhem a nenápadným zjevem. Celý život toužila po opravdové lásce, zatím ale propadala v deprese, utápěla se v alkoholu. Žila naplno a ona to tak jako sama i o sobě říkala a vlastně i ta její poslední píseň, no, že neregretarián, tak vlastně o tom je, ne, ničeho nelituj, a ona to řekla v mnoha rozhovorech, že prostě nelitovala nikdy ničeho, co udělala, nic by nevzala zpátky a žila prostě naplno, chlastala naplno, chlapů měla plno. Na druhé straně Marlene Dietrich okouzlovala svou krásou, elegancí a byla první německá herečka, která se dokázala prosadit v Hollywoodu. V podstatě asi ty silné vztahové věci, které můžou být mezi ženama, jako přátelství, a jestli je to i něco víc než přátelství, potom samozřejmě silná muzika, gejzír emocí, asi tolik. Hudební drama Vrabčáka anděl si pohrává s osudy, milostným příběhem, k tomu dvě desítky nezapomenutelných písní obou zpěvaček. Taky pro mě třeba zajímavý, protože já jsem takový jako poměrně abstinent a tak, tak je pro mě strašně zajímavý jako si zahrát ty takový ty opilecký a světý scény a tak, no, to zajímavý. Takový byl druhý festivalový den Poláčkova léta. Ten v pořadí třetí nabídne představení Chaplin Mladoboleslavského divadla.